Tento týden rezonovala nejen moravskou metropolí, ale také Českem kauza fotografie primátorky Markéty Vaňkové a jejího náměstka Roberta Kerndla s bílým práškem, který připomínal drogu kokain. Oba po návratu z dovolené záležitost tento týden právě vysvětlovali svým koaličním partnerům. Ti za nimi stojí. Je pravdou, že já jsem si uvědomila, že k události společenské, na které jsem byla přítomna ve veřejném prostoru, skutečně došlo. Nicméně nepamatuju si, neuvědomuji si, že by tam docházelo k jakékoliv aktivitě, která je na té fotografii zachycena, ale jak jsem již uvedla, 100% to vyloučit nemůžu. Já vám chci říct, že nejsem žádným uživatelem drog tvrdých, to tak to prostě je. A to, o čem hovoříte, o té důvěryhodnosti, no tak jako samozřejmě nějak nám to jako neprospívá a to je pochopitelné. Pánové, je to podle vás dostačující vysvětlení, tečka za tou celou kauzou, to vyjádření jak paní primátorky, tak jejího náměstka na té tiskové konferenci, pane Nachere? Tak upřímně, já zase se budu snažit být konzistentní jako s tom předchozím tématu. Padni komu padni. Já bych nechtěl být tím, kdo by hodnotil svoje politické konkurenty na základě toho, co dělají ve svém volném čase. Vymezoval jsem se tak a zastával jsem se třeba děkana Ševčíka, který ve volném čase někde se toulal po Václavském náměstí a dostal hrozný kouř za to. A najednou tady, když paní primátorka něco dělá ve volném čase, tak je to jako generální výmluva. A zase je to krásně vidět, že tam, kde se to hodí, tak je to kladivo na toho dotyčného, kde ne, tak tam je to hlavní obhajoba. Já konzistentně říkám ve všech těch případech, tohle to je vizitka toho politika. To je vizitka toho politika, jestli bere drogy, jestli se u to nechá vyfotit, jestli se někdo opíjí, co dělá, když je v podnapilém stavu a tak dále. Upřímně říkám, mně se to říká docela snadno, protože já nepiju, jsem abstinent. A je to vizitka toho člověka, je to vizitka toho politického subjektu. Jediné, co mě tam v tom kontextu zase, já tam vždycky ten kontext, ty souvislosti mě zajímají, vadí, že tady je nějaká fotka, něco se kolem toho děje. Není to první případ, kde jsou nějaké drogy kolem politiků, to známe i tady z Dozimetru v Praze. A mně přijde trochu ta policie v tomhle tom laxní, v kontrastu, to je ten kontext, v kontrastu s tím, jak třeba zasahovala teďka na hudebním festivalu právě kvůli drogám. A to je zase, a je to podobná vlastně věc, jako v tom prvním případě, jaký je to signál do té společnosti. Jo, že když se drogy objevují kolem politiků, tak nevíme, co ta policie dělá, ale normálně potom tamhle někde zastavuje autobus na hudebním festivalu, prohlíží ty lidi a podobně. A že ti lidé mohou oprávně cítit, jako, že tam je ten dvojí metr k politikům a k obyčejným daňovým poplatníkům. Takže já bych tam viděl tyhle ty souvislosti. Jinak za mě, jak říkám, jako já jsem od začátku jí za to neodsuzoval. Někde asi ve volném čase se s někým potkala na brněnském náměstí. Je to její věc, její vizitka subjektu, který ji poslal, jak se k tomu postaví. Já bych ji kritizoval v momentě, kdyby dělala nějaká rozhodnutí v té pozici primátorky, která by se mi nelíbila, nějaká politická rozhodnutí, jako tak třeba kritizuju, když nějaké politické rozhodnutí udělá primátor nebo vedení města v Praze. Pane Zdechovský, vysvětlila kauzu primátorka dostatečně, nebo jak tady říká pan Nacher, se jedná o dvojí metr, on to srovnával s festivalem v Milovicích, kde proběhl zátah na autobus a bylo zadrženo několik desítek, možná stovek gramů drog. Tak říkám, důležitý je vždycky ten kontext a my ten kontext prostě nevíme. Já nevím, jak ta fotografie vznikla, ale já osobně jsem proti tvrdým drogám, viděl jsem výsledky tvrdých drog na řadě svých přátel i v politice, kteří prostě začali u rekreačního užívání kokainu a skončili potom tak, jak skončili. Nedávno mi umřel přítel nebo kamarád velmi blízký, který taky rekreačně občas si někde něco šňupl a prostě já sám za sebe říkám, že já k tomu toleranci nemám, já osobně prostě
nemám rád, když někdo, kdo má jít příkladem, je v tomhle tom světle nasvícen. Neznám ty podrobnosti toho případu a trošku mi připadá, že teďka se z toho vlastně v rámci okurkové sezóny se snaží udělat velikánská kauza a Brno se začíná být vlastně takovým středobodem České republiky. Ale z mýho pohledu obecně prostě paní primátorka i ve svém volném čase je bohužel podrobována veřejné kontrole, nebo když ve svým volném čase bude někde něco ukrást, tak to samozřejmě se promítne do politického života. A já bych v tomhle tom se snažil opravdu i vyzvat politiky, že by měli mít soudnost, že tvrdé drogy prostě do společnosti nepatří. Není potřeba je jakýmkoliv způsobem omlouvat, že to je třeba jako rekreační užívání. Prostě ty výsledky těch tvrdých drog jsou. Potom ty politici vlastně díky takovému chování mažou vlastně ty rozdíly mezi tvrdou, měkkou drogou, míchá se to všechno do kulatých. Fotky potom putují ještě 10 let vlastně po sociálních sítích a ten jejich příklad opravdu v tomhle tom není příliš dobrý. Z mýho pohledu to nejvíc uškodilo paní primátorce a panu náměstkovi, kteří dneska působí nevěryhodně. Oni řekli, že udělají si test na drogy, nebo si udělají test na drogy. Samozřejmě, když uděláte test na drogy a užíval jste tu drogu před půl rokem, tak ten test vám vyjde negativní. A to ví pár specialistů, ale tím, že vlastně ona toto udělá a pak se snaží prezentovat, že vlastně jako ta věc se třeba stala, ale teďka je čistá, tak si myslím, že si příliš v té věci nepomohla. Na druhou stranu, nebylo tedy chybou, že celou tu kauzu neodsoudil někdo výrazněji, zejména z členů vládních stran, a to z ODS, že vlastně jsme tady zaznamenali výroky jako alternativní Brno a podobně, pane Nachere? No, k tomu se teďka dostanu. Já jsem se jenom dělal poznámky na kolegu Zdechovského u těch drog. No, to nevědí jenom odborníci, to ví každý, že třeba u toho kokainu to v tom těle po 2-3 dnech už nemáte. To znamená, že pak, když uděláte ten test a čekáte pár dnů, tak je úplně jasné, že ten test vyjde negativní. Jo. To si myslím, že taky to byl vlastní gól, protože to už podle mě pak bylo zbytečné. Za prvé. Za druhé. A máte třeba pocit, že paní primátorka, pana Nachere, právě kvůli tomu čekala s tím testem? To nevím, to já teďka jako nechci, jako to nevím, jaký byl ten motiv toho, ale všichni, tohle to všichni celkem jako běžně vědí, jo, že zrovna u toho kokainu je to v řádech dnů. Pokud jde o to, na co jste se ptal, no tak já se tam zase jakoby dosazuju. Představte si, kdyby tohle to udělal primátor za ANO v létě, když je okurková sezóna, no tak to by byl hukot. A chtělo by se po nás, po všech znutí, ano, aby jsme to jako odsoudili. Jo? Teď je to někdo z ODS a všimněte si, že já jsem v tomhle tom takový jakoby zdrženlivý, protože to opravdu se snažím jakoby mít jako padni komu padni. Tady si myslím, ale protože jsem konkurent, takže i ta moje kritika by mohla být vnímána jako konkurenční boj. Takže tady máte pravdu, mi taky chybí jaksi jakoby přísnější pohled zevnitř. Zevnitř, jak ODS, tak pěti koalice. Ale já bych rozšířil to, co říkal kolega Zdechovský. Ano, tvrdé drogy odsuzuju taktéž, ale já bych tomu přidal i konzumaci alkoholu, kde my v tomhle tom jsme lídři, světoví lídři v konzumaci alkoholu na obyvatele, a tam si myslím, že tohle se trošičku jako podceňuje. Tady se teďka jakoby se všichni zaměřili na ty drogy, ale to, že se tady, já se omlouvám, jo, chlastá první liga často, tak to jakoby nikomu moc jako nevadí. Takže já jsem z toho na první dobrou, z toho případu té brněnské primátorky, jsem si vzal pozitivní nějaký, aby jsme toho měli pozitivní motiv s tím, že navrhnu v poslanecké sněmovně už po druhé, protože minule to neprošlo, minimálně to, aby se nekriminalizovali samopěstitelé konopí pro léčebné účely. Jo, protože tady vidíme krásný jakoby kontrast. Já jsem to navrhl už minule,
Jo, znova, jo, samopěstitelé konopí pro léčebné účely. Když někdo si doma pěstuje 4 rostliny konopí, tak mu hrozí 3, 5, 6 let, takže často víc než za znásilnění. Jsme znova u té atmosféry společenské, jak je tohle to možné, že za 4 rostliny máte víc, než když někoho znásilníte. A mě to neprošlo v tom minulém volebním období, tak já doufám, a to je ten pozitivní moment, že minimálně poslanci ODS po této zkušenosti proto budou muset prostě hlasovat. Ano, pane Zdechovský, nechám reagovat i vás. Vy jste říkal, že tedy k té brněnské kauze nemáte informace. Nicméně zeptám se vás stejně. Nebylo chybou, že vlastně tu konzumaci drog a jejich držení jako společensky nebezpečnou věc nikdo neodsoudil? Nebo to veřejnost má chápat vlastně tak, že užívání drog, kokainu je legální? Já bych chtěl říct všem vlastně divákům, kteří se na nás dívají a je mezi nimi i mnoho mladých diváků, že žádná droga není vlastně nic pozitivního do jejich života. Že opravdu není potřeba hledat tuhle cestu k tomu, abyste třeba zlepšil možnosti koncentrace nebo vašeho výkonu, že existují legální cesty, jak se ke zlepšení koncentrace nebo výkonu při učení prostě dostanete. To je první věc. Druhá věc je, říkám, nechci to paušalizovat, je to hodně o tom, paní primátorka, pan náměstek zná ty okolnosti, taky může vás někdo vyfotit v nějaké podobné situaci a vy nemusíte tu drogu užívat, můžete pouze mít v ruce nějaký papírek a před sebou drogu a pak budou z vás dělat uživatele. Já to opravdu nevím. Ale třetí věc, která je důležitá, to je právě to míchání jablek s hruškama a proti tomu jsem varoval. Já si myslím, že nejhorší, co je u diskuze o měkkých drogách nebo u kratomu nebo u vlastně legalizace konopí pro léčebné účely, tak to je právě to zmíchání s nějakou kauzou. Dneska má kauzu ODS, paní primátorka, hovoří se o kokainu, což je tvrdá droga, velice nebezpečná, návyková a my spojíme teďka s tím, že Patrik Nacher navrhne legalizaci vlastně pěstování konopí pro léčebné účely vlastně těm samopěstitelům. Já si myslím, že konopí my musíme vyřešit komplexně, že tady opravdu musí přijít komplexní vlastně pohled především odborníků a řešit vlastně problematiku konopí, ať už pro léčebné účely, tak pro rekreační účely, prostě bez jakýchkoliv emocí, věcně, s odborníky a musí být do toho vnášená méně, bych řekl, politická aktivita a takovýhle jakoby by snah se zviditelnit, jak tady bylo předvedeno a musí to být opravdu dlouhodobý. Protože já si myslím, že tohle je věc, která nás v budoucnu prostě bude čekat. Musíme se s ní zaobírat. Legalizace konopí není o tom, že my tady necháme každýho jakýmkoliv způsobem pěstovat konopí, ale bude to hlavně především o tom, že stát řekne, kdo může pěstovat konopí a za jakým účelem a jakým způsobem bude prodáváno a jakým způsobem bude zdaněno. A to si myslím, že to je v téhle té debatě klíčové, než ano. Tady si přiřívat polívčičku na této kauze. Pane Nachere, prosím, jenom krátká reakce, abychom se ještě dostali k dalším tématům. Ne, tak Tomáš Zdechovský říká, že zeptáme odborníků, tak se jich zeptejte. Vy jste vládní strana, máte tam k tomu odborníky, kteří se tím zabývají a ty vám potvrdí to, co říkám já. Mimochodem, já jsem nemluvil o legalizaci, ale o dekriminalizaci. Prostě, když někdo pěstuje si doma z léčebných důvodů, a třeba i z jiných, 4 rostliny, tak aby mu hrozil vyšší trest, než násilný trestný čin, tak je to neobhajitelné. Jestli to KDU ČSL bude obhajovat, prosím. Ale zeptejte se vašich odborníků na vládním, já nevím, jak se to jmenuje přesně, výboru, nebo zmocněnec, nebo jak se to přesně jmenuje, a ty vám potvrdí to, co já říkám, konec konců část vládní koalice se připravuje přímo věci, které jdou ještě mnohem dál, než to jsem já tady řekl. Takže si to nejdřív vyjasněte u sebe doma, míněno ve vaší pětikoalici, než tady na mě budete z dálky hulákat, že já spojuju nespojitelné. Ne,
nespojuju nespojitelné. Já tady říkám, že tady máme dlouhodobý problém těchto lidí, kteří to třeba kvůli roztroušené skleróze doma pěstují. Hrozí jim obrovský trest, úplně neúměrný, nesmyslný, neskutečný a nevídaný. A vedle toho potom v přímém přenose v televizi vidí, jak představitel vládní strany někde šňupe, nešňupe a všichni kolem toho chodí jako kolem horké kaše. A to prostě je ten kontext, po kterém Tomáš Zdechovský volal. Takže to těm lidem nestačí, ano. Takové to, musíme to promyslet a jako poradit se s odborníkem a udělat nějakou třeba odborný seminář, to je vždycky taková ta strategie, jak něco oddalovat. Zeptejte se vašich vládních kolegů a odborníků, já na to odborník teda rozhodně nejsem, ale ty jdou mnohem dál v legalizaci konopí, mnohem dál. Pane Zdechovský, prosím, jenom jedna krátká věta na reakci. Jedna krátká věta. 9 let na půdě Evropského parlamentu jsem k tomu zažil spoustu diskuzí a ty diskuze otvíráme nejenom v České republice, ale i na území Evropské unie. Proto je ten problém je potřeba řešit komplexně na území celé Evropské unie. Jeden stát to úplně nevyřeší. A k tomu druhému. Ano, proto vedeme ty diskuze. I ty diskuze jdou možná mnohem dál, než Patrik Nacher tady představil tu svoji vizi. A já jsem pro legalizaci. Dekriminalizace ten problém neřeší. Legalizace. Pokud vlastně něco neohrožuje tu společnost a to, že si někdo pěstuje konopí kvůli roztroušené skleróze, tu společnost neohrožuje, tak by to mělo být legální. Ne, že by to mělo být tolerovaný. A to je zásadní rozdíl.